Necelé dva týdny před startem nové sezóny světového poháru v alpském lyžování stále nemá Ester Ledecká podepsanou reprezentační smlouvu. První závod v rakouském Seldnu nepojede, ale především proto, že ještě po zranění není připravena. V posledních dvou letech Ester Ledecká v Seldnu startovala, ale letos ještě není po operaci zlomené klíční kosti fit. V těchto dnech se teprve chystá na první tréninky na lyžích. Stále také nemá podepsanou reprezentační smlouvu. V tuto chvíli smlouva není podepsaná, před dnešním setkáním jsem mluvil s ním novým managementem. Myslím si, že je velká vůle nějakým způsobem dohodu nebo reprezentační smlouvu uzavřít a myslím si, že v blízké budoucnosti k tomu dojde. Ledecká by ráda stihla první ženské sjezdy sezóny na začátku listopadu ve Švýcarsku a Itálii a Český svaz by jí případně umožnil start i bez smlouvy. V prvním závodě v rakouském Seldnu pojede Adriana Jelínková, brněnská rodačka, která ale dosud reprezentovala Nizozemsko. Světový pohár i mistrovství světa budete moci sledovat v přímých přenosech na ČT Sport. Nejlepší česká lyžařka Ester Ledecká se na nový ročník světového poháru zatím kvůli zranění nemůže připravovat naplno. V tuto chvíli nemá ani podepsanou reprezentační smlouvu. My jsme stále v jednáních vlastně s právními zástupci Ester na téma reprezentační smlouvy. Ta vychází z toho půdorysu té původní smlouvy, je vylepšená tak, aby sportovci jsme mohli nabídnout opravdu maximum. Lyžařský svaz čekají během sezóny dvě významné akce. Začne oslavovat 120 let výročí své existence, což z něj dělá nejstarší lyžařský svaz na světě. A na konci ledna příštího roku, znovu po 4 letech, bude hostit ve Špindlerově míně závody světového poháru v obřím slalomu a ve slalomu. Tím, že je to doma, může tam přijít rodina, kamaráti a budeme tam mít velmi veľa známých. A tá atmosféra bude taká domáca, na čo sa veľmi teším. Vždycky doma je proste doma, a takže veľmi významná.